Skotsko nabízí neskutečnou přírodu, ale i mnoho dalších zajímavostí, jako třeba Kaledonský kanál, který je v provozu už od roku 1822 a pomocí 29 zdymadel překonává rozdíl 20 metrů. Tak kdybyste chtěli vědět, jak vypadá lodní výtah, tady máte přesnou ukázku. A nemyslím toho pána v modré bundě, což je mimochodem můj táta. Tenhle rotační lodní výtah je jediný svého druhu na světě a umožňuje vodní spojení mezi městy Edinburgh a Glasgow. Na každém konci je vana s kapacitou 600 tun vody a otočení celého výtahu trvá 5 minut. Třicetimetrové koňské hlavy vytvořil Andy Scott, příznačné jméno pro skotského sochaře. Stalo se tak roku 2013 a souzy připomínkou koňské síly, která byla potřeba napříč celým státem.